Pohádek vám přináší jedinečnou kolekci 60 nejlepších večerníčků. DVD vychází každou sobotu v síti BNS za pohádkovou cenu 49 korun. Představujeme vám následující 3 DVD. Již 25. dubna se můžete těšit na DVD Krtkova dobrodružství 5. Jsou to další slavná dobrodružství. Krtek a orel, krtek a hodiny, krtek a flétna, krtek a žabka a další. Pro své děti kolekci 60 nejlepších večerníčků. Na nic nečekejte, hledejte svoje oblíbené